Jakube, právě si uvedl Anu Julii Slováčkovou a to je pro tebe dneska konečná. Jak jsi se dostal k moderování našeho festivalu? Bylo to trošku oklikou. Já jsem asi před 2 roky dojel do Ostrova na jeden workshop. My jsme totiž jezdívali s Českou televizí a s pořadem Zprávičky, který jsem moderoval, na takové workshopy po celém Česku. Jednou nás Vláďa Keblůšek pozval do Ostrova. Byla to vlastně i součást festivalu předloni, jak jsem říkal. A tam jsem nějaký ten workshop udělal, asi 3hodinový. Snažil jsem se děti trošku pobavit a trošku vzdělat v rámci nějaké mediální gramotnosti. Snad se mi to povedlo. Vláďa Keblůšek mě později tedy pozval i k moderování. Takže v loni už jsem vlastně tady byl na první 2 zahajovací dny. Poprvé jsem v loni byl na červeném koberci, ale to jsem si to moc rád zopakoval. A Vláďa neudělal chybu, protože to zvládáš výborně, ale ty vlastně jsi moderátor. Snažím se tím živit, ano. Když se jako dneska jako moderátor označuje kde kdo, tak já opravdu si považuji za toho mluvčího, který vzešel přímo jakoby od těch prazákladů, protože to mám víceméně jako vystudováno a celý svůj profesní život se snažím tomu věnovat a zdokonalovat se, tak snad se to dá trošku poslouchat, no. Tak pojď na závěr něco říct ostrovským divákům. Můžu se koukat do kamery? Mám vás moc rád a vždycky každý rok rád přijedu. Doufám, že mě Vláďa Keblůšek, Vláďo, že mě Vláďa Keblůšek pozve i příští rok. Krásně jsem si o to řekl, tak Lado, děkuji moc krát za rozhovor a doufám, že se všichni uvidíme zase příští rok v Ostrově. A já děkuji tobě a budu se na tebe těšit. Ahoj.